Dobrý den, tak se jdeme podívat do Zelenče. Soubor dvou pozemků, který teď máme nově exkluzivně v nabídce v prodeji. O velikosti 288 a 286 metrů. Můžete tam postavit také i po případě dvojdu. Víte co? Pojďte, jdem se spolu na to podívat. Pozemku také můžeme najít i sítě, jako je voda, kanalizace, elektřina či plyn. Takže pro vás potom bude stavba hračka.